V těchto dnech probíhají ve Valašském Meziříčí intenzivní přípravy na vypsání urbanisticko-architektonické soutěže pro areál bývalé Křižanovy pily a přilehlých městských pozemků. Rodina Křižanů získala zpátky v rámci restituce po mnohaletém soudním sporu své pozemky zpátky a rozprodala je následně několika investorům. Část pozemků koupilo i město Valašské Meziříčí. Právě na této části, je to zhruba 1/4 celkové plochy, město vyhlašuje urbanisticko-architektonickou soutěž, protože máme v plánu tady vystavět moderní dopravní terminál a také nový městský úřad. Chceme pracovat se zelení, také s alejí pana Křižana, který nám věnoval 1 000 000 korun na to, abychom zde jakožto památku na jeho rodiče tuto alej postavili. Město vlastní v areálu 27 000 metrů čtverečních. Před vlakovým nádražím a v prostoru bývalé vlečky má město další pozemky o rozloze 11,5 tisíce metrů čtverečních. Podmínky soutěže budou schvalovat zastupitelé. Pracuje na nich jak závislá, tak nezávislá část poroty. V prvním případě se jedná o vybrané zastupitele a potom v té nezávislé části jsou renomovaní architekti, kteří nám svou odborností pomáhají. Máme harmonogram. Klíčové datum je 24. září, kdy podmínky této soutěže budeme schvalovat na zastupitelstvu. No a pokud vše poběží v pořádku, tak do konce letošního roku bychom měli znát vítěze. Část rozlehlého areálu Křižanovy pily je využita soukromými vlastníky. Rodina Křižanů tyto pozemky prodala developerům, soukromým firmám, které zde realizují svůj vlastní biznis, stavbu obchodního centra a město s těmito stavbami nemá nic společného. Byl to prodej soukromé osoby soukromé firmě. Chystanou soutěž zastřešuje Česká komora architektů, se kterou město úzce spolupracuje.